připraven. Ano. A to je nějaký speciální kolo, ne? To je kolo... Jak je vidět, tak podle velikosti to není kolo pro mě. Aha. Máme tady malé překvapení dnešního dne. Bude to návrat Vaška z Horaze na závodní dráhu po bratru 14 letech. Rychle se převýkni, máš půl hodiny na rozjet. Taking it.